tady vybudovala tribuna, když někde byli za to vzali. Krásný nálet. Tak skoro to vypadá, skoro bych řekl, že to bude touch and go, ale to si nejsem jistý, jestli se bude může dovolit. Je to útočný letoun a tady je to znát.
teď ho vidíme trošičku v přistávací konfiguraci. Otevřený podvozek. Vzpomenu si na kotláze. Těžký stroj, těžký start. Zatáčka skoro až na plochu, bych řekl. Chvilku má pocit člověk, že to je velká dobrá. A kultury se to zahrnout. Sekvencí do 4 zatáček, řekněme, vysunou to teď ve třetí zatáč se teď postupuje do 4 zatáčky. A finále to znamená 3 zatáčky. A to bychom ještě dále palbou palubních zbraní a má 10 závěstků. Příslušníky do trochu od toho prostoru, odkud vrtulníky by zadávali třeba sestřelené piloty. Myslím, že mají i sestřel dvou proudových letů. Jediné, co mi napadlo mě, kdybych seděl ve Skyraideru v průměru 600 metrů, což je pořád na tak těžký a rychlý stroj velmi málo. Mašina 60 let stará, pilot 79, válčil v Koreáně. Posádky vezete, kam letíte, kdy se vrátíte případně, aby byl pořád přehled, kdybyste se ztratili, aby věděli lidé, že se něco děje.
zahájili případné záchranné práce. Kolik toho druhého, to bylo krásné.